Takže dobrý den, zdravím vás všichni, co koukáte naše video inzeráty ze stránek a projektu MoravaCars.cz. Teďka akorát v rychlosti vám ukážu námi prodávanou Audi A6. Veškerý parametry o tomto krásném kvatru budete mít vždycky v inzerátu na stránkách MoravaCars.cz. Určitě se nebojte zavolat, pošlu vám veškeré další informace, pokud to tam k tomu nevyčtete, můžu vám poslat vínko. Nevím si, žádný problém. Můžeme taky oskenovat a poslat veškerou palubní literaturu. Tady není co skrývat. Auto je kategorie A1, je to opravdu ve vynikajícím stavu, jak technicky, tak co se týče karoserie. DPF koucpaný ze 2% a ten exteriér a ten interiér opravdu ukazuje na auto, který asi stojí za to koupit a stojí za to se o to zajímat. Asi jsem žádný druhý takhle včera neviděl. V takovém stavu karoserie a interiéru. Kdo budete chtít, potom taky volejte 777-452-510. Můžu vám o tom sdělit další podrobné informace a myslím si, že ty naše informace jsou dostatečné jak v té tištěné formě, tak tady v té videoformě, kterou od nás už za těch 10 let spousta lidí kopíruje. A je to auto, za který se určitě nebudete stydět, auto, do kterého nebudete muset teď momentálně vůbec nic vrážet a který vypadá zvenku jak opravdu nový auto a ten interiér ten tomu taky tak napovídá. Hele, ještě další věc. Jsme schopni to auto kamkoliv dovést. Hodíme to na vlek, dovezeme vám to. Každopádně určitě u nás platí další věc, což asi prokazuje spousta těch hodnocení na Bazoši. To si klidně dohledejte podle telefonního čísla. Z naší strany férový jednání, složíte zálohu, my vám to dovezeme, doplatíte zbytek na místě. Stejně žádnou druhou lepší neseženete. A to se vsadíme. Mějte se hezky a hezký zbytek dne. Audinka je nachystaná. Možná i pro vás.